name is Burke Henry. I come from Winnipeg, Canada. I play for Orli Znojmo. Come and support us in the playoffs. Be our sixth player and help us to victory. Together we can make it. Ahoj, jsem Lubomír Štach. Jsem ze Vsetína. Hraju za Orli Znojmo. Podpořte nás v playoff. Buďte naším šestým hráčem a pomozte nám k vítězství. Společně to dokážeme. Jsme jeden tým. Jsme jeden tým.